Moji milí, přeji všem krásný den. Jak se dnes máte? Jsem babička Míša a jsem tu s dalším povídáním u kávičky s prohlížením časopisu. Dneska si prohlídneme speciál o Nový Vánoce. Je tam spousta inspirace, tak se pojďme honem podívat. Tak. První, co to je malování na sklo. To je hodně pěkná technika, kterou můžou dělat i děti. A užijete si u toho spoustu legrace. Můžete si třeba na skleněný lahve nebo sklenice od zavařování namalovat různé motivy a z těch sklenic mít třeba takové svícínky. A vypadá to moc hezky, když jsem třeba namalou stromečky, tak krásně, jak jde to světlo skrz, tak to zvýrazní tu malbu a vypadá to fakt moc hezky. Další to je použití starých rámů na nově vymalované obrázky. Vypadá to, jako když je to obrázek někde za oknem, že koukáme ven. To je taky hezká malba. Pak jsou tu dekorace z papíru. To samozřejmě, když dáte pod to svíčičku, tak vám to bude krásně se točit. Vypadá to moc hezky, takovýhle dekorace potom s dětma, když vyrobíte, tak si to taky moc užijete. Vůbec tvoření z papíru kolem Vánoc je super zábava. Děti zabavíte a vy si v klidu můžete pít cukroví. Hlavně musíte dávat pozor, co stříhají, aby to nebyly záclony a podobné věci. Pak je tu drátkování, taková krásná andělka. Na to je tady taky návod. To už je náročnější. Co to máme dál? Tady máme jmenovky. Takový stromeček, tam dá se jmenovku. Prostě vypadá to hezky. Obrousek. Vánoční papír si můžeme vyrobit i z balicího papíru. Třeba šikovný na to je potisk z brambor si udělat razítka. To jsme dělávali kdysi jako děti ve škole. Že jsme si vyřezali do brambor různé obrázky. Tady je to hezky vidět. A razítkou barvou jsme razítkovali na různé papíry. A pak to byl ozdobný balicí papír podle našeho gusta. Je to takový originálnější, než koupit obyčejný balicí papír s obrázkama. To má každý. Prostě vyrobíte si svůj a vypadá to potom moc hezky pod stromečkem. Tady je takový, já nevím, jako náhrdelní věneček. No prostě zdobení přírodními materiály, různý dekorace ze šišek a větviček a svoříčků a tak. Vypadá na Vánoce moc hezky. No, co je na Vánoce pro děti důležitý, jsou adventní kalendáře. No, pro nás pletařky a háčkařky taky, že jo. Tady máme jeden takový papírový, tady máme přímo stromeček, tady je z oříšku. Opravdu se dá vyrobit ze všeho možného ten adventní kalendář. Tady je krásný návod na takovýhle krásný papírový obálky se zvířátkama. Taky je to potom krásný adventní kalendář. A není to nic náročného na výrobu. No ale samozřejmě my háčkařky a pletařky chceme taky i nějaký ozdoby třeba na stromeček vyrobit. Tady jsou takovýhle dvě krásné ozdobičky na stromeček uháčkovaný. Samozřejmě by se dali i uplíst. Ale návod je tu naháčkovaný. Pak tu máme ozdoby z papíru. Ty jsou taky moc hezký. Ty nezdobíme jenom stromeček, že ozdobíme si i byt, tak aby jsme měli různý ozdoby. No, další, co to je, tak jsou to hodně zpřírodněné ozdobičky. Různě do květináčů, věnečky, svícínky. Na to můžeme s dětma
se vydat na procházku do lesa, a přinést si ty přírodniny domů a pak to tvořit zase s dětma. Moc si to užijete, budete od toho teda ulepený různě od smůly a podobně, ale moc si to užijete. I to sbírání venku, děti se můžou dozvědět trošku víc o zvířátkách třeba lesních a i o tom, co sbíráte. No a pak to tvoření doma společný vám prostě vytvoří takový krásný chvíle, že na něj budete vzpomínat hodně dlouho. No tady je takový věnec ve tvaru hvězdy. Tady je jeden z větviček, tady je ze šišek. Prostě opravdu z čehokoliv, co venku nasbíráte, tak si můžete něco vytvořit. Fantazii se mezi nekladou. Tady je papírový betlém. Ten taky můžete namalovat a děti ho třeba můžou vystřihnout. Ale můžete si ho udělat i vy dospělí pro sebe. Samozřejmě to není návod, že to musí dělat jenom maminky s dětma nebo tatínkové s dětma. Samozřejmě si to můžete udělat i vy pro sebe. Jo, abyste to nebrali, že to myslím tak, že to je jenom pro děti. Ne, ne, ne. Teď to hezký si můžeme udělat, i když máme děti už dospělí a už jsou z domova. Ozdobit si byt vánočně, to prostě přinese tu atmosféru a je to taky hezký. A taky se těšíme na Vánoce, na dárky, na to, že všichni přijdou, že se hlavně sejdeme a jsme všichni spolu, že jo? No, tady jsou svícny z Juty. Tu máme dál přírodní vánoční stromeček, taky zajímavý z těch větviček. Pak tu máme zase hvězdy, ty k Vánocům patří. Čekáme na první hvězdu, aby jsme si mohli dát čtyřovečerní večeři. Hodně rodinách se toho dodržuje. No a tady krásný vánoční ubrus. Švadlenky to máme mezi sebou taky. To je taky tvoření. A tady máme ozdoby z formiček. To vypadá docela taky zajímavě. Tam jsou zbytky látky z toho ubrusu. No a jaký jsou z toho krásný ozdobičky na stromeček. To je dál. Tady jsou háčkovaný světýlka. Taky vypadá hezky. Krásný prostírání. Moc hezký. Asi něco pro švadlenky. Tady je takový v takovém romantickém stylu výzdoba. Třeba z formičky dáte tam kousek krajky, obrázek a tak je to hezká ozdoba. Spousta nápadů tu je. A na různý tvoření. Tady si třeba ozdobíme krabičku, zase kousek krajky, nějaký obrázek. Je to krásná ozdoba na krabičku. Tady máme na vyšívání, taky obrázek na vyšívání, kdo rád vyšívá, tady měl nějaký vánoční motivy. Tady je takový kaleidoskop látkovej, tady je na stole. No, co já třeba dělám, tak dělám háčkovaný ozdoby na stromeček každý rok. Takže tam máme samozřejmě taky, co k tomu patří. Je tam na ně návod. Co tam ještě je? Krásný pončo, aby nám nebyla zima venku. Tě mám ráda, to je šikovný oděv. Zachumláte se hezky. Pak je tu
komplet čepice a šály, to je pletený. No. Aby to nebylo háčkolíkám to, tak tady mám háčkovanou šálu. To je taky moc hezká. Co tu ještě je? Tady jsou různě propletené příze, to je upletený pruhy, různě se to propletá a je tam potřeba i háček potom na dodělání. No. Je to hezký nápad. Zase trošku něco jiného. A jsme na konci. Tak jak se vám časopis líbil? Je to zajímavý, že jo? Spousta tvoření. Pro každého něco. A můžeme si užít předvánoční čas. Ono se to strašně blíží. Ono se to nezdá. Už myslíte na dárky? Připravujete už dárky na Vánoce? Napište mi do komentářů, kdo už má nějaké dárky na Vánoce. Já je teda kupuju už od ledna, protože, jak víte, mám velikánskou rodinu. Takže už nějaký mám samozřejmě. V létě kupuju knížky, ty jsou vždycky v létě ve slevě, protože je okurková sezona. Tak vždycky nakoupím v létě knížky, protože my jsme všichni knihomolové, celá rodina. Od dětí až po ty nejstarší. No, tak průběžně něco vždycky vyrobím, něco koupím a postupně to skladuju. Mám přímo komodu, do které dárky dávám. Tam jsou vždycky skovaný, než se pak balej. A jsou tam třeba od ledna až do prosince. Vždycky tak koncem listopadu zkontroluji, jestli mám pro každýho tak zhruba, aby měli stejně, aby se nehádali. Hlavně pro děti, aby měli hodně. Můžou mít levný dárky, to jim nevadí, ale musí jich mít hodně. No, a to je dneska všechno. Těším se na vaše komentáře, lajky. A pokud nemáte odběr a chtěli byste takovýhle videa sledovat, tak klikněte na zvoneček, dáte mi odběr a už vám žádný moje video neuteče. Musíte být zaregistrovaný na YouTube, pokud chcete dávat odběr, ale to je strašně jednoduchý a YouTube vám tou registrací úplně krásně provede v češtině, takže se nemusíte bát. Tak jo, tak ahoj.